Krásky, vítám vás u dnešního videa. Dneska to bude zase líčení, konečně po dlouhé době, a tentokrát teda vánoční líčení. Je to hodně takový tmavý, na večer se to myslím právě, že docela hodí, a zvolila jsem tohle teda světlejší ryty, protože by to bylo moc, bylo by to prostě moc, kdybych tomu dala třeba červený ryty. Ale nafotím vám, jak by to vypadalo i s tím, ale já myslím, že budu vypadat hrozně přepláceně, že to bude moc. No, ale zkusím to. Tak jo, pokud chcete vidět tohle líčení, můžete koukat. Takže já jsem si zatím nalepila takhle tu lepící pásku. Vypadá to, jak kdybych měla nějaký divný vrásky. Nemůžu se teďka smát, jinak se mi to odlepí. Takže budu používat paletku od Zevy, tady tu barem Shimmer. A do záhybu oka dám nějakou asi hnědou. No, nějakou takovou bronzové hnědou. Takže tuto. Teďka přes celý víčko dám tady tu krásnou, tu mavě zelenou. Takovouhle. Normálním štětcem. Takový. Nějak takhle. Teď se vezmu ten chlupatější štětec, se trošku ťuknu do té hnědý a pokusím se trošku víc rozblendit ty kraje. Teď si vezmu šteteček od Elfu a řeknu tady do té černé. Takže a tu dáme do vnějšího koutku oka, klesemka. Ten šteteček zase hnědou a blendíme. Vezmu tady tenhle štěteček a zase blendím. Tak, pod obočí dám takový třpětivý bílý stín. I do vnitřního koutku oka. Tak, teďka ještě jednou přejdu trošku tu zelenou. A teď si vezmu takovej malinkatej, kde ty? Takovejhle uzoučkej štěteček. A tady tuhle barvičku použiju takhle do prostředka oka, aby se to trošku jako otevřelo to oko. Tak teďka pomalinku odlepíme tu na ozdobu. A jelikož mi to setřelo make-up, tak já si takhle vezmu trošku korektoru. Rozmením to houbičkou. A spodní víčko takovýmhle štětečkem. Zase použiju tu černou do vnějšího koutku. Napojím to takhle na ten vršek. Tak, teď si vezmu tu zelenou a podám na zbytek oka. Teďka si vezmu černý oční gelový linky od Maybelline. A až najdu štěteček. Tak udělám takhle zkosený černý linky.
Na spodní waterline použiju černou tušku. No a nakonec řasenka. Tak, oči mám hotový a teďka použiju rtěnku od Dermacolu Long Lasting v odstínu 01. A je to taková krásná korálovo-oranžová barvička, taková jemná. A máme celý look hotový. Já doufám, že se vám líbí, ty oči jsou takový hodně, hodně výrazný, proto jsem zvolila jenom světlý rty, ale jako na ty Vánoce by se možná hodilo třeba i červená rtěnka, ale je to už hodně, hodně přehnaný, takový hodně tmavý. A no, posuďte sami. Tak já doufám, že jsem vám dala zase inspiraci, že se vám líčení líbí a že ho třeba vyzkoušíte. No a já se s vámi těším v dalším videu, mějte se krásně a krásný svátky, ahoj!